Tak hezké odpoledne, já teda začnu od prostředka. Tak, z osvěty, co to vlastně je a proč to děláme, se dostáváme hodně k motivaci. Motivace potřebuje realistický cíl, protože když dáte moc náročný cíl, může to mít opačný vliv, teda demotivovat ty občany. Určitě důležité je právě inspirativní vedení, protože to motivuje právě svojí činností. Je dobrý být právě lídrem a nejenom takovým manažerem, který rozkazuje, co a jak mají lidé dělat, ale právě když sdílíte ty vlastní kroky a nejenom třeba úspěchy v odpravě hospodářství, ale i další třeba drobnosti, tak je to právě motivační. A jelikož vlastně ta prevence vzniku odpadu je docela jako široká, můžete tam zahrnout různá témata, tomu se pak ještě dostaneme. A co teda lidi motivuje? Jsou to peníze? Člověk by si tak přirozeně řekl, že ano, a proto tady máme různé nástroje, jako je pay, slevy a podobně. Ale ve skutečnosti lidi mnohem více motivuje uznání. Takže když si opravdu my vážíme těch našich vlastně partnerů, dalo by se říct, tak je to pro ně mnohem intenzivnější pocit, než když jim dáte slevu 200 korun prostě na rok. Tak a teďka vlastně k tomu inspirativnímu vedení. Když třeba máte nějakou takzvanou zelenou kancelář, tak můžete sdílet přesně ty kroky, které děláte. Ať už je to recyklovaný papír, na který tisknete, přechod na elektronickou fakturaci nebo administrativu, nebo například kompostování přímo v úřadu, omezování plastů v provozu, jako je například, že se zbavíte jednorázových balených vod a místo toho dáváte na konference prostě čbány s vodou a takhle. Tak to jsou všechno jednotlivé kroky, které vy můžete sdílet a ukazovat tu cestu těm lidem a taky oni uvidí, že to nejsou sami, že skutečně i vy máte ten velký zájem o to. A jaké věci nebo aktivity se dají vlastně konat nebo takhle vytvářet v těch obcích, jo? Tak jsou to například swapy, bazárky, jarmarky, kde lidé můžou vyměňovat nejenom oblečení, ale i spoustu dalších věcí. A pokud nemáte čas třeba na takovouhle událost vytvořit, tak můžete udělat asi reuse centra a reuse pointy, všichni znáte, ale jsou fajn i předávací poličky, kdy lidem vlastně spousta lidí často nechává oblečení věci a takhle u popelnic, u různých zídek a tak. A jak víme, tak je to v podstatě založení černé skládky, takže jim spíš poskytněte ten prostor, aby to legálně mohli využívat. Další činnosti s tím spojené jsou třeba cyklojízda, společný úklid, piknik, kde můžete rozbírat právě témata s tím související, ať je to zdravá výživa, právě pohyb a tak dále. A skvělé je využití třeba tématických dnů, kdy třeba na Den země, který je takový velmi populární, nám do Arnigy chodí spousta žádostí o to, aby jsme se účastnili nějakých festivalů. A my se s prací s veřejností věnujeme v Arnice jako 2-3 lidi a nemáme vůbec šanci obsáhnout všechny ty nabídky. Takže bych jsem doporučila věnovat se i tomu tématu a té osvětě i v jiné dny, než je Den země, jako je například Den životního prostředí, týden kompostování. Minulý týden proběhl týden bez odpadu, jo, kdy organizace Zero Waste ho pořádá a informuje takhle občany, zapojuje různé podniky a tak. Spoustu těch dnů najdete na ekokalendáři, ekokalendář.cz, popřípadě dá se normálně vygooglit mezinárodní dny a tam najdete taky spoustu témat i zpracování. Tady jsem se ještě, oslovila jihlavský obyvatele s tím, aby mi řekli,
co říkají na předávací poličky. Fotka je vlevo, tady u skříně hlava. A bylo to vlastně poměrně pozitivně komentované. Tam, co mě třeba zaujalo, bylo to, že bylo zpoplatněné Rius Centrum, což mi samozřejmě dává smysl, protože jinak by se muselo jako dotovat. Takže určitě je fajn, že se tam ty věci prodávají. Ale nejspíš to na začátku tak nebylo, tak se to změnilo, to lidi třeba zarazilo a proto velmi hodně využívají právě tyhle ty předávací poličky. A potom mi právě ještě jedna paní říkala, že tam chodí jako skoro každý den a že vidí, jak to lidi odtud hodně vlastně odnášejí. Takže vlastně lidé to využívají velmi aktivně, tak mám toho místa. Tak, jelikož je mi jasný, že na to osvětlo nemáte moc času, máte spoustu starostí s ostatním s provozem, tak mě napadla jedna věc, že sdílení vás nic nestojí. Takže využijte právě ty přednášky, které už jsou nahrané, workshopy nebo třeba jenom nějaké fotonávody, které existují, tak to sdílejte na svých webových stránkách, ve svých občasnicích a tak dále. Potom je fajn, když se zaměříte na jedno konkrétní téma, protože ta ekologická domácnost je opravdu široké téma, tak když se ho zúžíte na jedno konkrétní, pak je velmi snadné udělat o tom sérii třeba příspěvků, článků a podobně, které se rozdělíte do dvou, tří a díky tomu, že se to takhle jako naplánujete, tak zároveň tím i šetříte čas a přípravu. A skvělá je právě i zpětná vazba od občanů, kterou jsme viděli na předchozím slajdu. Totiž ta pozitivní zpětná vazba motivuje velice i ty ostatní. Tak já jsem tady udělala i pár ještě takových malých obrázků, že různí blogeři mají zajímavé články, takže nemusíte se vypisovat s tím článkem, stačí ho jako sdílet. My jsme v Adnice udělali fotonávod na výrobu domácího kompostéru, kdy prostě spousta lidí nemá zahrady, chtělo by kompostovat a dá se to vlastně i v bytě. A nebo máme i další materiály, například ta brožurka rychle vyrobeno, rychle vyhozeno je i tady v dostání, ale máme ji i v digitální formě. A kde právě takovéto materiály získávat, tak jsou to neziskové organizace, například Arnika, zmíněný Zero Wasters nebo Veronika z Brna. Ale skvělí jsou právě i blogeři a influenceři. A tam, když vlastně pracujete se sociálními sítěma, tak opravdu stačí jedno kliknutí a vy už šíříte tu osvětu svým občanům bez toho, abyste museli vynaložit nějaké úsilí k tvorbě toho materiálu. Takže už tam můžu. Takže Anna Píšková, Wastemanka, Natálie Ožická, věnuje se textilím, ale i vlastně celkově ekologickému životu. Velmi populární aktuálně Rozálie Haškovcová, taky má široký záběr téma. Veronika Dušková se zaměřuje teda primárně na oblečení, ale mluví vlastně o nějakým tím ekologickým prostě způsobu života. Eliška Víravová se věnuje hlavně přírodě, tedy a všech řeší aktuálně hodně uhlíkovou stopu a vysvětluje například problematiku elektroaut a podobně. Takže když vlastně máte spoustu těch témat ke komunikaci a mluvíte o nich, tak díky tomu širokému záběru můžete oslovit spoustu lidí. Jo, ne každýho zajímají elektroauta, ne každýho zajímá kompostování, ale když prostřídáte několik těch témat, tak máte širší šanci na ten záběr. Krásný blog má i paní Dominika, takže velice doporučuji, ta se vlastně orientuje na to, aby ta message byla pozitivní. A Tomáš Svejbal je jeden z propagátorů bezodbalového nakupování, a takže má taky spoustu praktických typů do domácnosti, například výrobu vlastních produktů, díky níž právě šetříte minimálně obalové materiály.
A potom další jsou i podniky, tvůrci spolky ve vašem okolí, ale podniky typu třeba zelená domácnost, jo, je to e-shop, ale má perfektní blog, který se té osvětě věnuje. Takže je to zase další způsob, jak v podstatě bez práce můžete tu osvětu šířit. Tak, no a když jsme se bavili o tom času, že na to stejně nemáte čas, tak jsme se spolupracovat s různýma institucemi, jako jsou domovy dětí a mládeže, knihovny, školy, školky. Vytvořte pro školy projektový den, kdy vy sami nebudete muset dělat namátkový rozbor popelnice, ale domluvte se se školou, ať oni to udělají, udělají vám z toho fotovýstup a podobně. A nebo je minimálně na ty rozbory pozvěte a klidně nějak zapojte. Vy, když nemáte právě na to čas, můžete nabídnout například prostory, pomoc s propagací dané události, a nebo jenom propojení lidí, kteří mají podobný zájem. A když jsme ještě mluvili o tom zapojení, tak určitě je fajn zapojit i občany jako takové. Například, kdybyste chtěli uspořádat nějaký svob, výměnu právě oblečení a nejen toho, tak klidně vypište výběrové řízení na někoho, kdo to bude za vás pořádat. Určitě se najde spousta nadšenců, kteří to rádi dělají i bez finanční odměny. A my jsme před 2 rokama měli v Anice projekt s Vaškou, kdy domácnosti si vážily jednotlivé materiály, které vyhazují. Samozřejmě bylo naším cílem, aby toho vyhazovali co nejméně. Ale to, že si ty domácnosti skutečně ošahaly ten materiál a vážily ho a pak viděli díky tomu zápisu, kolik toho skutečně vyhazují, tak je to jako, otevřelo jim to oči, dalo by se říct. Jo, a najednou měli materiál, který jim ukazoval, kde mají třeba možnost se zlepšit ještě. Takže to, že si to v podstatě jako ošahali, to bylo to nejlepší, co jsme pro ně mohli udělat a díky tomu oni věděli, kde mají právě rezervy a možnost se zlepšit. A jenom tady ještě na fotce jsme měli svob, kde jsme pořádali i modní přehlídku právě se zapojením domova dětí a mládeže, takže to byla taková jak ekologická, tak příjemně sociálně prospěšná aktivita. A myslím, že je máte být na co pišný, jste totiž nejlepší z nejlepších, takže se určitě pohlubte. Děkuji za pozornost. Lidem, jak žít a nakupovat bez odpadu. Protože třeba obaly jsou velkou součástí odpadu, a tak například ukazuju, jak obyčejný nákup, kde je spousta plastových obalů, můžeme udělat i právě bez nich. A poukazuju na to, jak vlastně objemný je ten plastový odpad z obalů. Já osobně jsem dosáhla těchto čísel. Za rok jsme v domácnosti vyprodukovali pouhých 20 kg směsného odpadu a 30 kg tříděného odpadu, kde největší část byl biologický odpad a vlastně potom sklo a zbytky bylo opravdu jako minimální. Takže když se člověk teda obzvlášť snaží, tak dokáže dosáhnout i desetiny průměrné produkce odpadu. Takže tady i na obrázku vidíte, tady ten malý kyblíček od jogurtu jsme používali právě jako odpadkový koš v domácnosti na směsný odpad. Pak jsme si pořídili psa a už jsme se tam díky chlupu nevešli, ale to je jenom vlastně o tom objemu a proč mluvím v minulém čase. Tak, problematika vzniku odpadu je úzce spojená s osvětou. Je to vlastně první krok, který nám pomáhá předcházet tomu vzniku. Je to ten okamžik, kdy se zamyslíme, zda věci vůbec potřebujeme a podobně. Je to činnost dlouhodobá a vlastně je potřeba smířit se s tím, že její efekt nebude okamžitý. Co je vlastně osvěta? Její definice nám připomíná její význam. Slovo vlastně osvěta znamená prosvěcovat temnotu, takže vy vlastně, nebo my všichni,
pomáháme šířit informace, vzdělávat veřejnost, přinášet, zprostředkovávat a zpřístupňovat vlastně, popularizovat jak ty vědomosti, tak tu činnost s tím spojenou. Proto jsou často potřeba pořádání workshopů a vyloženě té činnosti jako takové. Moc hezká část definice je to, a je to to, oč vlastně nám jde, je, že osvěta má schopnost ovlivnit jednání a motivaci a postoje občanů. Děkuji.